By nám to ještě někdy nastartovalo, Floriáne. Co? Aby nám to ještě chytlo, ty vole. No chytne, to skoro chytlo. Já bych tu tvoji herku moc nechcípal. Vypadá, že na to mám benzín, abych je nechcípal. Nevypadáš, no. No jo. Mazal, ona naskočí, jen to chce vždycky chvilku času. BMW. Posel bych chtěl taky. Ty vole, tam mají normálně raut, ty vole. To je úžasný. OK, jak je čus, já vás vítám dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze série Konmoto. Vyrazili jsme s Floriánem, který tam na kástovce hledá úhel na fotku. Na poslední podzimní projížďku. Vytáhl jsem Transalpa, Florián vytáhl kástovku, která mu nesvítí. Už oboje dvě ty motorky potřebují nějakou údržbu na zimu. A vyrazili jsme na projížďku tady kousek po okolí, po horách, pokecat, nafotit. Já si vzal foťák, já jsem si vzal foťák. Vzali jsme něco nafotit a já zároveň zkouším celý den vzít mikrofon. Už jsem ho měl, mám ho tady zajištěný, to je můj profesionální úchyt lighting, ale si ho našel. Takhle to funguje krásně jak sáňky, tenhle ten. Tady jsem ho měl na této straně, měl jsem ho i u Wayfuku. Měl jsem Wayfuk už i klopák tam danej a nic mi to za boha není schopný zaznamenat ten postranný zvuk. Mám tady redukci, touto jde do iPhoneu, kde jsem to zeslabil, na co nemí to ten iPhone umí. A furt by to za boha ne fungovat. Ježišmarja, já jsem ho poloucel a trošku se mi to tady, Ježiši Kriste, chudák foťák. Ty vole. To úplně není ideální, ale dobře. Já mám aspoň ty plechovky Red Bullu do pryč. Ale nic mi to není schopný nahrát. Tak jsem přišel k tomu, že jsem začal nahrávat zvuk na iPhone z diktafonu jako takovýho podsedlem. Dal jsem to do toho podsedlového místa k motoru a zase je tam rozměru slyšet jenom motor. A teďka to zkusím do zádu, jako první říkal Fred, to tam dám a uvidíme, co to natočí, jestli už se mi podaří konečně točit nějaký zvuk i motorky, což jste mi mimochodem i psali, ale už to chci zkusit dlouho, ale bohužel no, není na to úplně výbava ani podmínky. Hlavně se s tím člověk nechce srát. Floriáne, jsi někde seš, můžeš mi říct? Kam se to zajel, Floriáne? Na pole. A já jsem ani na tebe nekoukal, co byl jako point toho, že jsi tam zajel.
Teď to chcíplo, no tak to není dobrý. Jak jste viděli, Floriana mi to úplně nechytá. No. Asi ho chceš tlačit, Florian. No, spíš než potlačit jsem tě v píči. Proč? Ale mám pozitivo, už to svítí. Jo. No, OK. A jo. Už to svítí. No a proč jsi se Florian kurva jel, když mi říct? Já s tou motorkou, já ji nevytáhnu toho malého kopečka. To je tak těžká, že já tam si musím nacouvat, vole. Dej mu napít, to jede, Florian, co udí trošku do zádu a dej mu napít. Jo, co mě do zádu, abych chtěl, že já jsem nejvíc zádu, jak to jde, vole. Aha. Okay, já tu. No. Dej mu napít, to jede, já tě potlačím, pojď. Pojď. Dej mu. No, jsme tam. Tak, a teď pane, do jak se vystouvat. Every little thing you do, it gets me thinking. By another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling for you. They just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't like a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my night's rest. Baby girl, you were my best friend. Jste pičovo s tím. No. Jenom pumpa palivová. No jo, natočíme, chudáčka. Jo, tak aspoň mít náhledovku, viď. Bavorische Werken. Typický majitel. Kurva může bejt, To je úplně panoramický závěr, ale ty máš úplně krutě, ty mám foťák, ty. to kurva může bejt. Máme tam tak 2,8. Už to mrzí. Udělej ten hrozný výraz. Tak si ty ruce na hlavě. Prostě řepka německá, víš? Jdi si nakládá. No a teďka po cestě domů si zkusíme, co jsem za celý den vyprodukoval, podařilo se mi nějak vymyslet nejlepší umístění. Čili Rode mikrofon pod sedlem, připojený k iPhoneu do záznamníku jinýho sériového, co má iPhone. Stažený na minimum, co to jde.
Uvidíte sami výsledek lepší než to bylo, ale není to žádný zázrak, pokusím se najít ještě lepší umístění a do příště to nějak poupravit. No ale užijte si aspoň nějaký záběr, nějaký zvuk po cestě domů. No, aby se neřeklo, že si dělám srandičky z Florianovou motorky, která nestartuje, pravděpodobně jenom kvůli nějakému menšímu problému s elektrikou, tak taky Transalp má svoje mouchy. Na 95 000 jsem zvyklý, že jednou za ten nějaký čas, stalo se mi to už všude asi 4x na 8 000 kilometrech, tam skočí falešný neutrálek. No ale dneska se mu to povedlo echt a skočil tam takový hezký, kdy naživo bylo i trošku slyšet, jak to tam šloupe, čili jsem radši zastavil, skopal, no a jel dál. No jo, no.